Jmenuji se Loara a toto je můj příběh. Bývala jsem jako jakákoliv jiná dívka, která kdy na Jorviku žila. Byla jsem jako jakýkoliv jiný človíček, který kdy na Jorviku žil. Láska ke koní mě vždy poháněla vpřed. Stejně tak se můj život točil pouze kolem těchto úžasných čtyřnových stvoření. Můj kůň se jmenoval Fisto. Byl to úžasný pasofino, kterého mi rodiče koupili v den mých 12. narozenin. Byl to věk, ve kterém každý dostal svého prvního koně. Bylo to takové pravidlo. S Fistem jsem si hodně zažila. První cval na rozlehlých pláních Everwind Fields, ta volnost, kterou se s ním cítila, byla nepopsatelná. Připadala jsem si, jako bych zvládla všechno. Když jsem na ně nasedla, jako by všechny mé strasti ze života byly zadupány pod tíhou jeho kopyt. Jistě ten pocit znáte také. Fista jsem dostala v létě a nemohla jsem se dočkat na to chvíli, až Jorvik zasype první sněhová nadílka a my budeme první, kteří pošlapou nepoškozenou vrstvu sněhu. Prosinec se kvapem blížil, všechny děti se budily s nadšením v očích, až roztáhnou závěsy oken a uvidí tu krásnou bílou nadílku. Jenže ona nepřišla. Třeba se sníh jenom zpozdil, mysleli jsme si. Sníh ale nikde. Trvalo to několik let, Vánoce přestaly být to, co bývaly, žádné radostné křiky dětí na ulicích, žádní vtipně vypadající sněhuláci před školkami a žádná vánoční atmosféra. To se odrazilo na psychice snad všech dětí. Radost z vánočních prázdnin vystřídala pochmurná nálada. Já jsem nechtěla jen tak sedět a čekat, co když sníh nepřijde nikdy. Fista mi bylo líto. V srdci vím, že se těšil na sněhové radovánky tak jako já. Tak jako my všichni. Po pár dalších letech to lidé vzdali. Nikdo o sněhu ani nehlesl, nikdo si nedovolil ani doufat, že by letos snad mohlo přijít. Rozhodla jsem se to vzít do vlastních rukou. Snažila jsem se na nějaké spisy či souvislosti s tím, proč se nám sníh takovou dobu vyhýbá a nechce se vrátit. Dlouhé dny jsem trávila v knihovnách. V té době jsem již byla dospělá, takže mé odhodlání a nadšení hnát za něčím, co nemusí mít žádný výsledek, bylo považováno za bláznovství. Proč netrávit čas raději v práci? Proč se nevěnuješ jiným koníčkům? Takové komentáře jsem dostávala často. Začala jsem cítit ze všech stran, že společnost mě začala odsuzovat. Jít si za svým snem, jako by bylo zakázané nebo nemyslitelné. Lidé se mi začali vyhýbat na ulici, házeli na mě divné pohledy, já ale měla Fista. Pomoc někoho jiného jsem nepotřebovala. Když už jsem se rozhodla, že vrátím radost všem obyvatelům tohoto poloostrova, tak to také dotáhnu do konce, ať to stojí cokoliv. Tato slova měly ale větší váhu, než jsem si tehdy uvědomovala. Studiem počasí jsem promarnila 5 let svého života. Byly dny, kdy jsem se budila s energií, jindy jsem se propadla v pláč a nechtěla vstát. Dostala jsem se do bodu, kdy jsem se musela rozhodnout. Buď hledat řešení a zřeknout se normálního života, nebo to nechat být a nechat obyvatel Jorviku na pospas pochmurných Vánoc. Vánoce se už ani neslavily a lidé se změnili. Poté, co jsem prostudovala snad všechny studie o počasí, musela jsem upřít pozornost na jiný typ knih. Sice jsem se dozvěděla hodně zajímavých informací o klimatických změnách, jak mořské proudy ovlivňují počasí, ale nic nevysvětlovalo, proč se sníh Jorviku vyhýbá již několik po sobě jdoucích let. Bylo na čase navštívit místo lidem zapovězené, knihovnu ve Fort Marie. Od různých kontaktů kolem města jsem se dozvěděla způsob, jak se do této pevnosti dostat. Někteří lidé si o mě mysleli to, co už jsem o sobě dávno věděla, že jsem se asi pomátla. I když ne tak docela, spíš bych to nazvala jako odhodlání vrátit něco, co bylo již dávno zavrhnuto. Odvážnost, to je slovo, kterým bych se popsala. Ve Fort Marie se nacházela obrovská spousta knih o zapovězených rituálech a dokonce i magii. Pár dní jsem bloumala nekonečnými regály naplněnými tisícovkami knih, které si nikdo nikdy nepřečte. Jaká škoda, pomyslela jsem si. Jednou se však narazila na něco zajímavého. Něco, co by celou situaci Vánoc bez sněhu vysvětlilo. Na stole byl svazek starých novin. Tak starých, že když jsem se jich dotkla, cítila jsem, jak se mi papír pomalu drolí pod prsty. Článek byl o zakončení několikaletého moru. Něco zvláštního, pomyslela jsem si, jenže na fotce byla vyobrazena krajina plná sněhu. Přesně tak, jak si já pamatuju. Morem novinář nazval období bez sněhu. Musela jsem se nad tímto názvem zasmát, protože nálada mezi lidem venku opravdu připomínala morovou situaci. Článek popisoval příběh dívky, která se rozhodla přivést sníh zpět do Jorviku. Nikdo ji nevěřil a všichni měli za kompletního blázna. Jenže jednoho dne dívka zmizela a o den později opravdu sněžit znovu začalo. Lidé dodnes neví, co se s dívkou stalo,
Někteří si myslí, že udělala nějakou dohodu se spolkem čarodějnic, jiní si myslí, že utekla z domu a sníh je pouze náhoda. Dívka byla v novinách i vyobrazena a držela v ruce knihu. Věřte tomu nebo ne, knihu jsem našla. Bedlivě jsem ji pročítala a hltala každé slovo. Údajně se jedná o několikaletý cyklus, při kterém je třeba učinit jistý rituál, který sněhovou nedělku vrátí. Následovala jsem kroky, které kniha popisovala. Skutečnost, že dívka, která tento rituál podstoupila, se již nikdy nevrátila, mě neděsila. Ba naopak mě to neznámo hnalo kupředu. V knize se psalo, že rituál se musí provést na začátku prosince. Osoba vstoupí do hlubin zamrzlého údolí. Údolí, kde nikdy nikdo nežil a ani nikdo nikdy nevkročil. Před vstupem mi proběhl před očima celý život. Chci to vážně udělat? Budu riskovat pro tohle klidně i svůj život? Podívala jsem se na Fista a zapřísála si, že se vrátím. A to rovnou i se sněhem. Pro jeho bezpečnost jsem ho musela nechat venku. Věděla jsem, že tu na mě bude čekat. Šlapala jsem sněhem, nevěděla jsem kam. Snažila jsem se držet mapy, která byla v knize založena, ale mráz jako by mi otupěl všechny smysly. Jak jsem šla, byla jsem čím dál tím více vyčerpaná. Potřebovala jsem si odpočinout a tak jsem zalehla pod zasněžené větve stromu. Pamatuju si, jak jsem vycházela z toho zamrzlého vstupu a zahlédla Fista, jak na mě čeká. Ze srdce mi spadl obrovský kámen. Hned jsem se k němu vrhla, abych ho objala. Problém byl, že jsem nemohla. Zkusila jsem to znovu a nic. Jako bych se potácela mezi zemí a nebem. Co se mi stalo v tom zamrzlém údolí, nepamatuju se. Bylo to zvláštní, mráz mě netrápil, nic mi netížilo, zatím kromě faktu, že jsem měla strach o Fista, který tu čeká na svého majitele. Uběhlo několik let a já tu stojím a sleduji, jak se všichni užívají Vánoc. Radost se vrátila do ulic, děti pobíhaly sem a tam, nevěděli, kam skočit dřív. Každý rok sem chodím a sleduji ty radosti, které se na Rubik vrátily díky mému odhodlání. Byla jsem na sebe pyšná. Litovala jsem toho? Vůbec ne. Ptáte se, co se stalo s Fistem? Den poté, co jsem se nevrátila z mrazových hlubin toho údolí, se Fist rozhodl běžet pro pomoc do přilehlé vesnice. Jedna stáni se ho ujala a již několik let se o něj stará. Krmí ho a jezdí s ním na výšky. Sem tam je potajmu sleduji. Vím, že mě Fist cítí. Když stojím poblíž něj, nastraží uši a dívá se mi přímo do očí, kež bych ho mohla aspoň jednou obejmout. Na každý štědrý den jsem chodívala k Fistovi boxu a mluvila k němu. Vím, že mi neslyší a ani mi nerozumí, ale alespoň jsem se necítila tak osamoceně. Jednoho štědrého večera jsem stála před jeho boxem. Byl prázdný. Chvíli jsem hleděla, než mi došlo, že mě opustil můj nejlepší přítel. Nyní neexistovalo nic, co by mě drželo mezi zemí a nebem. Bylo na čase jít. Předtím, než odejdu, něco se mě dotklo. Dotek jsem necítila několik let. Byl to Fisto. Stál za mnou a byl připraven být po mém boku a tentokrát jsme oba věděli, že je to na věky. Vždy, když uvidíte ve Rubíku padat sníh, vzpomeňte si na mě a Fista.